Tak jo, já vás tady všichni moc vítám. Děkuju za pozvání. Jmenuji se Vojta Jína. A dneska bych vám rád pověděl něco o webových aplikacích. Teda doufám, rád bych vám ukázal takový trochu jiný způsob, jak vytvářet webové aplikace jednodušejc a efektivnějc. Že dneska jako webové aplikace jsou všude, každý dělá webové aplikace. Já nevím, kdo z vás teďka třeba dělá nějakou webovou aplikaci? No, tak skoro všichni. A myslíte, že je to jednoduchý, jako máte pocit, že děláte to, co chcete, ten váš skvělý nápad, nebo že spíš jako musíte furt překonávat nějaký takový věci, které nechcete překonávat ani. Co? Protože... No, tak to je trošku ještě něco jiného, ale no, já myslím, že je to dost složitý tohle. A to je důvod, proč tady dneska jsme, nebo aspoň důvod, proč tady já dneska jsem. Protože věřím, že to nemusí být takhle složitý. Fakt věřím, že tyhle věci můžeme udělat jednodušší a víc zábavnější a kreativnější. A to je důvod, proč jsem strašně rád, že tady dneska můžu být. A můžu vám ukázat tenhle projekt, který se jmenuje AngularJS. A pevně věřím, že vám pomůže být produktivnější a kreativnější a rozvíjet ty skvělý nápady, které všichni určitě máte. No, než něco jako budeme opravdu dělat, protože já myslím, že nejlíp se všechno ukazuje na nějakých praktických ukázkách, ale než uděláme praktickou ukázku, tak bych rád něco málo řekl o historii, řekněme o historii webu. Protože HTML začalo někde v 90. letech a původně bylo jako navržený pro vědecké dokumenty a na sdílení těch dokumentů přes internet. Jo, takže jestli si pamatujete určitě jako ty šedý dokumenty s modrýma odkazama, tak to je přesně ono. Jako. A možná to jako zní vtipně, ale to je to, na co HTML bylo původně jako navržený. Jo. Ale pak samozřejmě lidi jako začali dělat s tím další věci. Přišel JavaScript, který ze začátku byl strašně pomalej a jako, co se s tím dělalo, jako, že někde něco schovat, nějaký tlačítko, změnit barvu pozadí a takové podobné věci. No, ale začalo se to posouvat, že se začaly dělat spíš než jako dokumenty, takové už aplikace. A v té době to bylo všechno na serveru, to znamená nějaká komunikace s databází, potom něco s těma datama, nějaká business logika, až finální renderování, vlastně jak to vypadá, tak to všechno se dělo na serveru. V té době, nebo já nevím, nějak, tak třeba 2003 a tak vznikly všechny ty serverové frameworky, které určitě všichni dobře znáte, jako Railsy, Django a Symfony, Spring a kde si co si. No. A potom, řekněme 2005, to myslím, že 2005 byl spuštěný Gmail a Google Maps, tak to jsou zrovna dva produkty, které hodně používaly něco, čemu se říká Ajax. Já myslím, že určitě všichni to moc dobře znáte. Místo, abyste reloadovali celou stránku, tak prostě JavaScript na pozadí pošle nějaký dotaz na server, něco vám přijde zpátky a ten JavaScript jako ví už, no, updatene prostě, dejme tomu jenom nějaký widget nebo malej kousek prostě domů, namísto toho, abyste refreshovali celou stránku. No a to byl takový začátek toho, kdy se to všechno začalo přesouvat víc na tu klientskou část. A to je to, o čem dneska se budeme bavit. O webových aplikacích, v prohlížeči, na klientské straně. No, akorát, že dneska je nějaký rok 2012, nebo tak něco. A vlastně, když se nad tím zamyslíte, tak ty základní takový ty bloky, z kterých to všechno stavíme, jako ty aplikace, tak jsou furt stejný. Jo, jakože, když budete chtít udělat nějaký hezký button, nebo nějaký modální okno, jakýkoliv nějaký jakovýhle widget, tak prostě skončíte se spoustou divů, spanů a seznamů a takových elementů, což je fajn, jako, ale když se na to podíváme na tu specifikaci, tak prostě v HTML1, což bylo nějaký ty 90. léta, tak tohle všechno už bylo. Takže je to, na jednu stranu je to strašně úplně úžasný, jako, že lidi vytváří takový úžasný aplikace i s takovýhlema jednoduchýma primitivníma blokama. Ale my si právě myslíme, že tohle je jako ten základní problém, proč je to složitý.
protože furt pracujete na strašně nízký úrovni. A to je řešení, které se snaží dělat Angular tím, že nabízí prostě vyšší level abstrakce. No a místo toho, abych tohle to nějak moc vysvětloval, co si pod tím představuji, tak si myslím, že bude nejlepší prostě nějaká ukázka. Takže jsem se rozhodl, že tady uděláme nějakou jako jednoduchou aplikaci napíšem. Takže já si tady sednu asi k tomuhle. Když byste měli jakýkoliv dotazy, tak se klidně ptejte. Máte se ptát na mikrofon, tak když tak nějak se přihlaste a někdo vám dá mikrofon. A máme tady super trička, takže za dobrý dotazy budou trička, ale jsou jenom tři. Tak. Tak, já tady mám nějaký, vlevo mám prohlížeč a otevřený prostě jeden statický HTML dokument, tady je ten zdroják. Nic převratného tam teďka není. A uděláme takovou jednoduchou aplikaci a na správu věcí, co chcete udělat. Hodně kreativní nápad, že jo? Tak, víte, co byste čekali. Ale já věřím, že na tom, že tam je spousta věcí, na kterých se dá ukázat to, co tím myslím. No. Tak tady uděláme nějaký titulek. A nějaký seznam. A jo. No, a jak vidíte, tohle se mi na HTML strašně líbí, že je deklarativní. A co to znamená, že je deklarativní? No, když máte imperativní jazyky, jako třeba JavaScript je imperativní jazyk, to znamená, že vy říkáte udělej tohle, udělej tohle, udělej tohle. Takže tady v tom případě, když budu chtít udělat titulek, tak udělám, vytvořím nový objekt titulek, nastavím mu nějaký text a pak ho někam prsknu do nějakého dokumentu. Jo. Tři takovýhle kroky, který musíte popsat, jak má udělat. Zatímco s deklarativním HTML tohle vůbec nemusíte dělat, protože vy jenom řeknete, co má být ten výsledek, jak to má vypadat. A vás nezajímá, jak se to udělá. Takže řeknete prostě tadyhle je nadpis a nazdar. A nebo řeknete, ten nadpis bude červený, ale nezajímá vás, jak to kdo udělá. A já si myslím, že speciálně pro grafické rozhraní nebo pro jakýkoliv grafický komponent je tohle strašně super. Jakože deklarativní jazyk se na to fakt hodí. A proto se snažíme touhle cestou a následovat tu filozofii HTML, která je deklarativní. No. Tak. Já tady sem ještě přidám Twitter Bootstrap, to je taková hezká věc, to určitě znáte. Aby to vypadalo trošku hezčejc. No. Tak, a teďka, tady ty data, tady máme v šabloně, to asi nechcem. Ty data, ty naše úkoly, ty budou, dejme tomu, někde na serveru. Takže bychom poslali dotaz na server a přijdou nějaký data a ty data budeme potom chtít prezentovat teda z JavaScriptu. No, tak co uděláme? První věc, co vám ukážu, je ng-app. To je něco, co říká, že tenhle element má být kontrolovaný Angularem. To znamená, celý body element bude nějakým způsobem zkompilovaný a Angular se prostě bude starat o to, aby tam věci fungovaly tak, jak za chvíli uvidíme, že fungují. Ještě teda tady taky přidáme ten Angular. To by jinak asi nefungovalo. Tak. No. A další věc, co použijeme, bude ng-controller. Čímž říkáme, že tenhle ten element má pod sebou nějaký kontroler, který mi za chvíli nadefinujeme. Jo, zase přidám ještě jeden soubor a tam napíšu ten kontroler. Takže todo.js, ten soubor mám tadyhle dole. No a teďka to nějak obživnem trochu. Takže třeba ten seznam věcí.
Řekli jsme, že ho chceme nadefinovat, že ty data chceme mít v JavaScriptu. No, tak nadefinujeme ten kontroler. Tady ještě taková zajímavá věc, ten scope, co to je. To je poměrně, myslím, docela důležitá věc, tak to zkusíme nějak vysvětlit. Scope je, když si představíte celou tu šablonu, tak to je vlastně nějaký strom dom elementů. A řekněme, že to je jedna vrstva. A teďka pod tím vy máte další vrstvu, což je ten scope. A to je prostě JavaScriptový objekt, do kterého vy můžete měnit tam nějaký data, přidávat tam funkce, cokoliv, co chcete. Ale to, co je na tom dobrý, že jak máte ty dvě vrstvy, tak Angular je synchronizuje. Takže ta vaše aplikace, jediný, s čím ona komunikuje, je ten scope, což je obyčejný JavaScriptový objekt. A vy tím pádem vůbec nešáháte na dom. A veškerá manipulace s domem je udělaná Angularem automaticky. Což má třeba naprosto zásadní vliv na testování. No, tak pojďme tady nadefinovat nějaký data. Řekněme, že items bude pole a tam máme text. A jo. Ještě něco důležitýho. Tak. Není na to mít hodně klávesnic. Dobrý. No, tak teď tady máme nějaký data, které jsou definované v tom kontroléru. A můžeme jít zpátky do našeho templateu a řekneme ng repeat pro všechny položky v items. A tohle items, to bude hledat na tom našem scopu, na té vrstvě, co je pod tím domem. Takže ve chvíli, kdy my uděláme tohle, tady to zadáme dynamicky. A refreshnu ten browser, tak prostě vidíte, že mám dynamicky vygenerovaný list podle toho, jaký mám data na tom scopu. Na tom je super to, že když vy ty data změníte, tak se to automaticky změní. A vy nemusíte vůbec na ten dom šahat, nic s tím dělat. A to uvidíme za chvíli. Tak řekněme, no. Ano. Jo, jako je nezaměňovat s tím, co má scope význam jako v JavaScriptu. To je něco jiného. Já zopakuju jenom tu otázku, jsem se ptal, že scope je v podstatě jakoby model. Ano. A já bych jakoby nechtěl tam zanášet jakoby nějaký jiný prostě, co znamená třeba kontext v Javě nebo v JavaScriptu. Ale jako chápu to jakoby model a prostě tam funguje nějaký obousměrný binding teda. Ano. Jo. Je to model, jako pokud máte rád výrazy model view controller, tak scope je přesně to, co je model view. Super. No, tak řekněme, že třeba budeme chtít taky přidávat nějaký ty naše úkoly. Tak sem přidáme nějaký formulář. Nějaký input. A nějaký button, to asi nebude on. No. Řekněme, že to uděláme trošku hezčí. No, dejme tomu. Tak jakože tohle už se mi třeba líbí, ale nic to nedělá. Co vám se to nelíbí? Takový hezký button, teda tlačítko. No, tak zase to budeme potřeba nějak obživnout. No, tak co můžu udělat, tak já jdu zpátky do toho templateu a řeknu ng click a zavolám metodu add. A co to znamená? No, to říká Angularu, že ve chvíli, kdy uživatel klikne na tenhle button, tak to zavolá metodu add, která jako v tuhle chvíli nikde není, takže se nic nestane. No ale já zase můžu jít do toho kontroléru a nadefinovat tuhle metodu. Takže udělám scope add function a to pole items, to je obyčejný pole, takže já prostě udělám push a
nějaký text. No a teďka potřebuju ten text z toho inputu, že jo. Takže jako třeba bez Angularu byste zase třeba našli ten element, třeba pomocí nějakého IDčka nebo klasy nebo čehokoliv, vzali tu hodnotu a dali sem. No ale my nechceme jako šáhat na dom, takže co my uděláme, půjdeme zase tady zpátky do toho templateu a použijeme ng-model a řekněme třeba new text. No a co tohle znamená? To říká, že tenhle ten input je synchronizovaný s property na tom scopu new text. To znamená, že ve chvíli, kdy ta vaše aplikace změní new text, hodnotu na něco, tak i hned to bude aktualizovaný na tom view. A funguje to i z druhé strany, to znamená, že když uživatel něco napíše do toho inputu, tak zase hned se to projeví v tom modelu. A výsledek je, že tady ta naše funkce nemusí prostě šahat na DOM, ale vezme si to z toho scopu. Takže new text. Tak. No a když to teďka vyzkouším, tak to možná bude fungovat. Jo, neuvěřitelný. Akorát ještě asi to chci tohle vymazat. Takže zase, akorát vymažu tu proměnu. Nebo nastavím ji na prázdný string třeba. Jo, super. Tak, co dál uděláme? Tak řekněme, že chceme označit úkoly, který už máme hotový. Tak sem přidám nějaký checkbox. Jo, zase, mně se na tomhle třeba si myslím, že je super, že prostě vy něco uděláte, obnovíte ten prohlížeč a hnedka vidíte prostě, co jste udělali. Nemusíte čekat, až se něco zkompiluje, nebo až se něco vygeneruje, nebo kde si cosi. Prostě hnedka to vidíte a hnedka vidím, že prostě se mi tady nelíbí, že tady chci mezeru předtím, aby to bylo hezčí. A taky vidím, že se mi tam nelíbí, já nevím, ty odrážky byly v pohodě předtím, a teďka už bych je tam možná nedával. No, tak je dám pryč. No, dejme tomu. Tak, a teďka jako můžu si tady cvakat, to je fajn, ale nic to jako nedělá, že? Takže já zase udělám zase to samý, jenom spojím jakoby tenhle ten checkbox s tím mým modelem. Takže zase udělám ng-model a řeknu, že to je nabindovaný s, dejme tomu, item done. Jakože jestli to je hotový. Což je něco nového, co v tom modelu ještě vůbec nemáme. A já tady teďka jenom tak, aby jsme viděli, co tam je, tak tady udělám to jako vytisknu tady, nebo ne, nevytisknu, ale nevím, jak se to říká. Třeba takhle. Tak, tady v tom bílém čtverečku teďka je vidět vlastně to, co máme v tom modelu. Jo? A vidíte, když já cvaknu tady, když zaškrtnu ten checkbox, tak najednou done je true. Když ho zase odškrtnu, tak done je false. A je to všechno automaticky synchronizovaný. No, tak řekněme, že teďka jako chcem, aby to bylo víc viditelnější, tak třeba uděláme ty, co jsou už hotový, tak je uděláme, že budou šedý a přeškrtnutý, nebo tak něco. Tak tady hodím, napíše na to nějaký CSS-ko. Třeba takhle. A co ještě? Dáme to škrtlý. Tak. No. A teď potřebujeme tu, tady jsme napsali nějakou CSS-kovou třídu, tak ji potřebujeme použít. No, tak zase najdu tu položku seznamu a udělám class, CSS-ková třída, normálně v obyčejný HTML. No, ale můžu udělat, dám done a item done. A co to znamená? Že ve chvíli, kdy se mi ten model pod tím změní, tak ta CSS-ková třída bude automaticky taky synchronizovaná. To znamená, že když to teďka obnovím, tak
to bude fungovat. A bez Angularu bych musel to vždycky ten element najít, něco na něj nastavit. A což jako jedna věc je, že to je víc práce, jako, ale ono je hlavně důležitý, nebo dobrý, hlavně pro testování je to dobrý, když máte, že když se podíváte tady na ten kód, na to todo.js, tak to je přesně kód, který byste unit testovali. A tady není vůbec žádný dom, žádná manipulace s domem. Takže tohle, jako otestovat tuhletu jednu funkci je strašně jednoduchý a rychlý. No, co dál bychom nám mohli udělat? Tak třeba tady zobrazíme tady, co tady mám psaní, zobrazíme tady počet, kolik jich ještě zbývá. Tak. Tady chci počet těch položek, kolik mám, tak to je, že items je obyčejný pole, takže má normálně length property. A jo. A teď tady to x. No, to je něco, co nemáme, takže to budeme muset spočítat. Takže tam zase na to nadefinujeme nějakou funkci, která teda samou sobě nic nedělá, protože není nikde definovaná, ale můžu jít zpátky dolů do toho mýho kontroléru a nadefinujeme funkci remaining. No. Ta funkce by nám, my chceme, aby vracela počet úkolů, které ještě nejsou hotové. Takže třeba použijeme reduce. To by mohlo projít. Pokud je to hotový už, tak nic. A pokud to ještě není hotový, tak přičtem. Počáteční hodnota 0. Tak, to vypadá dobře. Takže když jedno zaškrtnu, tak najednou už to je jenom zbývá jeden ze dvou. Když přidám nový, tak zbývají dva ze tří. Jo, je to takový, jako když máte v Excelu nebo v nějakém takovém tabulkovém procesoru, tak když tam zadáte vzorečky, tak se to samo všechno updateuje a vy nemusíte prostě říkat teď aktualizuj tohle, teď tamhle to. Myslím, že tenhle debug nepotřebujeme, takže ho smažu. Tak uděláme poslední věc. Řekněme, že chcem archivovat nebo odstranit ty, co už jsou hotový. Tak já tady přidám co takovýho. Jím sem na zeru. No, dejme tomu, že se mi to už jako líbí, jak to vypadá, ale zase nic to nedělá. Tak co uděláme? Zase to samý, no. Tak dáme sem ng-click, který zavolá metodu archive ve chvíli, kdy někdo klikne na tenhle link. No. A pak už nám zbývá jenom nadefinovat tu metodu. Takže archive. Tak. A my chceme, aby nám tam zůstaly jenom ty položky, které ještě nejsou hotové. Tak třeba filtr. Tady musí být asi takhle. No. Takže takhle to neudělá nic. A když už zaškrtnu, že vyzkoušet Angular je done, tak ho to odstraní. Fajn. Jo, ještě tohle. No, tak ještě opravíme tohle. Jak vidíte, tak můžu přidat prázdný úkoly, což jako trochu nedává smysl. Tak řekněme, že chceme tohle tlačítko, aby bylo disabled, pokud tady není žádná hodnota. Jo, jak byste třeba tohle udělali
normálně, co jste zvyklí, já nevím, bez Angularu. Já myslím, že všichni tady s tím máte určitě zkušenosti, tak nějaký nápady. Jak byste to udělali? Jenom tak jako, co by to obnášelo, jako jo? Nemusíte tady říkat kód, ale... Cože? No, určitě. No, to chceme, no, ale tak jak to uděláš? Jako jo, řekněme, že počáteční stav bude, že to je disabled. To jako, to je dobrý. No, ale potom to zase potřebuješ zaktivovat, ve chvíli, kdy něco tady napíšeš. A když já tady takhle napíšu, tak chci, aby se to zaktivovalo, a pak zase já to takhle vymažu a chci zase, aby se to disablovalo. Jaký nápady? To jste určitě všichni už udělali tolikrát. No, tak jako určitě budete potřebovat nějaký event listener na ten input, jo. Jo, ve chvíli, kdy, já nevím, třeba ve chvíli, kdy uživatel zmáčkne nějaký tlačítko, tak vy zkontrolujete, jaká je hodnota toho inputu, a pokud tam něco je v tom inputu, tak najdete to tlačítko přidat a nastavíte ho, aby byl aktivní nebo aby byl enabled. A když to bude prázdný, tak zase najdete ten button a nastavíte ho disabled. No a s tímhletím deklarativním způsobem je to mnohem jednodušší, protože, a myslím si, že to je mnohem taky čitelnější, protože vy můžete jít přesně na to místo, o kterém se bavíme. Vy jdete najdete si to tlačítko, dáte tam ng disabled a řeknete, tenhle button je disabled, pokud... A nějaká podmínka, no, tak dejme tomu, že pokud new text, což je ta proměna, což je hodnota v tom inputu, tak pokud new text je false, nebo empty string, to je taky false, tak prostě to bude disabled. No a to je celý, jako to je všechno, co potřebujeme tady s tím. Že najednou to tlačítko je disabled, já už nemůžu přidat. Když něco napíšu, tak rázem můžu. A teď už zase nemůžu, když to smažu. A vy jenom deklarativně řeknete, takhle to je. A to, jak se to stane, jakoby to už není vaše starost. No. Já myslím, že to by mohlo jako ukázka stačit. Líbilo se vám to? Myslíte, že by vám to k něčemu bylo? Ne? Já nevím. Já jsem na tom strávil asi tak poslední rok svého života, tak doufám, že se vám to trochu líbilo. Ne jako poslední rok v mém životě, ale jako posledních minulých 12 měsíců. No dobrý, tak to byla jako taková první věc, kterou jsem vám chtěl jako sdělit, že prostě Angular se snaží vám pomoct být víc produktivní, abyste mohli prostě dělat věci, které chcete. Jo? Jako máte nějaký nápad na aplikaci, tak prostě abyste nemuseli ztrácet čas s tím psaním tohohle nudného kódu, ale abyste mohli psát tu vaši aplikaci, to, co vy chcete. No, máte k tomu nějaký dotazy tady k té ukázce? Ne? Jo. Mě by třeba zajímalo, jak to potom funguje třeba v propojení s nějakou databází nebo s nějakým třeba Google App Enginecem, jestli to je třeba nějaký uspůsobení k tomu třeba přímo ze strany Google, nebo jestli to jde propojit s Javou dobře potom dole, anebo jestli to má i svůj vlastní něco jako třeba má Java JPAčko nebo něco takového. Tohle je naprosto čistě klientská záležitost, takže můžete mít na serveru cokoliv budete chtít. Jako běží na tom aplikace, který mají na serveru Java, můžete tam mít Railsy, cokoliv. Dneska je spoustu třeba takových zajímavých služeb, co začíná, jakože vám poskytnou vlastně jako data storage v cloudu, a vy si tam jenom uděláte nějaký účet a máte prostě, já nevím, většinou to jsou key value databáze, jako CouchDB a takové věci. Jo, takže tenhle typ aplikací je většinou, že ta aplikace samotná je celá na klientovi a ta serverová část je nějaký data storage. A můžete to mít na čemkoliv. Jo, jako Java určitě není problém. Railsy, nebo Ruby, Python, cokoliv. A není žádnou serverový komponenty pro to nemáme. Máme jako do budoucna plány některé tyhle věci kompilovat na serveru a prerenderovat jako v Node.js, ale
to zatím nic takového není. Ještě nějaký dotaz tam byl? Jo. Já jsem se chtěl zeptat, tam z té ukázky mi tak vyplynulo, že tam bude skrytý asi v té abstrakci nějaký event model, jestli o tom budete mluvit, nebo jestli je tam nějaký event flow, nebo jestli je to prostě jenom nějaký binding, ta synchronizace. Tak jako je to nějaký binding, no, ale event model tam je taky, já nevím jako... jak to odpovědět krátce, tohle? Možná bych to trošku zkusil upřesnit. Jestli to znamená, že tam pouze na nějaký ten element, navěsím pouze nějaký listener prostě a ten si hlídá jakoby tu synchronizaci. No, anebo no, jestli, tak s tím... nějaký flow jakoby skrz nějaký strom těch objektů. Jako nějaký bubbling nebo něco takového. Nevím, co tímhle myslíte. Jako ze strany, z toho UI, ve chvíli, kdy nějaký uživatel něco udělá s tím inputem nebo se selectem nebo z čehokoliv, tak tam samozřejmě jsou event listeny. To je jediný, jak tohle můžete udělat. A to je ta část, kdy synchronizujete z view do model. A obráceným směrem to funguje jednoduše řečeno dirty checking, což když vám řeknu, tak si většina lidí myslí, že to je strašně neefektivní a tak, ale... Já nevím, jako o tom se třeba pak můžeme bavit víc, ale myslím si, že asi... Když tak potom. Kolik je hodin? Jo, dobrý. Tak můžu jo. Zeptat? Ještě předem, trošku předbíhám asi, ale zkoušeli jste na tom stavět nějaký offline aplikace? Jako s manifestem pěkně, s nějakou... S manifestem pěkně, no, to jsme zkoušeli. Teď třeba naše dokumentace třeba je celá taková a teďka poslední asi 3 release už je upcache disabled, protože s tím byly strašní problémy. Ale jako to není věc Angularu, to je prostě problém, že upcache je podle mě ještě ve stádiu, kdy jako není prostě použitelná. A nějaká databáze, IndexedDB nebo WebSQL na klientovi? Zase, cokoliv s tím můžeš použít. Jako jsou... Jste to zkoušeli, jako jestli na to máte nějaké komponenty třeba ve vývoji? Ve vývoji, jako chcem mít komponenty pro většinu takových věcí, jako pro Railsy už je skoro napsaný. A pro třeba Parse, jestli znáš, to je taková služba docela dobrá na mobily, protože oni podporují i push jako do mobilů. Máš restový rozhraní a prostě databáze jako v cloudu. Já jsem myslel client-side databáze. Jo, takhle. No, tak to zatím nic není. Já jsem právě zkoušel stavit a je to teda hrozný. No, jako... Ani jsem to neskoušel psát, ale tak jako myslím, že to je otázka času, kdy to někdo napíše. OK, tak pak je tady... Jo, určitě. Ano. Jakým způsobem ta aplikace ví, že má spustit tu funkci a přerendovat tu hodnotu? Jestli to dělá při každý změně toho modelu? Nebo jestli je tam nějaká optimalizace zatím? A případně ještě druhá otázka, kdybych v té funkci chtěl provádět nějakou serverovou komunikaci a nastavit ty data asynchronně, nebo tu hodnotu asynchronně, jestli se to dá nějak řešit? Určitě. Tak. Kdybyste chtěli dělat serverovou komunikaci, tak byste asi bych ji nedělal přímo v té funkci, protože to by bylo docela pomalý. Ale všechny ty věci, které máte přístupné v tom templateu, můžete na ně bindovat, tak můžou být klidně věci ze serveru. Na to tam jsou komponenty, které jsme vůbec jako tady neukazovali, ale jsou na to komponenty, že prostě pošlete do toho server, přijde vám něco, co je, nevím, jestli znáte koncept future and promises, vám přijde, to je objekt prostě, místo, tím, že to je asynchronní, tak místo, aby vám to zavolalo callback, tak vy dostanete nějaký objekt, který je prázdný, a vy ho můžete synchronně používat. A on je zatím prázdný. A až přijde ten request zpátky, tak v něm bude nějaká hodnota. Jo? Takže tohle je třeba strašně jednoduchý, protože vy pošlete v jednom řádku dotaz na server a ten vám něco vrátí, jako synchronně, hnedka. A to vy můžete už bindovat v templateu a ve chvíli, kdy přijdou ty data ze serveru, tak se to automaticky hnedka ten template synchronizuje. Takže jo. Tam mám, když tak vám na to můžu ukázat nějaký ukázky potom, ale teď asi ne. Dobrý, tak ještě rychle přeběhneme jednu část, co jsem chtěl říct.
A to je ohledně testování. Myslím, já bych řekl tak obecně, jako v Google se na testování klade velký důraz, nebo je to hodně oblíbený. A v našem týmu bych řekl, že to je úplně jako super bláznivý, protože vlastně všichni jsme takový, že máme testování hodně rádi, hodně tomu věříme. A to je důvod, proč vlastně se snažíme, Angular je stavěný hodně tak, aby to bylo jednoduchý testovat. Jo, protože já si myslím, že tohle je častý problém, že je spousta, já znám spoustu knihoven a spoustu frameworků, který jsou jako zajímavý a dělají super věci, hodně vám pomůžou, ale když přijde na to, že to chcete otestovat, tak je to dost problém. Jo, že se s tím začnete strašně moc prát a musíte to různě obcházet. A tenhle framework je prostě od začátku navrhovaný tak, aby to právě podporovalo to testování, aby to bylo jednoduchý psát testování. Já nevím, kdo z vás třeba píše unit testy? Jenom tak. A to je docela dobrý, to byla jak půlka možná. To je super. Protože já myslím, můžu se ptát ještě, kolik máme času. To bude asi nějak rychle. Jo? No, tak super. Tak ten důvod, proč si myslím, že to testování není tak jednoduchý, je, že že ty většina těch knihoven to nepodporuje, a jednak protože ono to jako není jednoduchý, ty věci. Není jednoduchý nastavit prostředí třeba na testování. Já si myslím, že to je jedna z nejdůležitějších, jedna z takových ze dvou věcí, které jsou jako důležitý pro testování, které potřebujete. A to jedna je nějaký prostředí testování, testovatelný. To znamená knihovny, jakože potřebujete nějaký testovací framework. Potřebujete nástroje, jako něco, co vám bude ty testy pouštět. Jo? Integraci s vaším text editorem, to znamená, že třeba při každém uložení se ty testy spuštějí. Nebo nějaký server, kde budete pravidelně pouštět všechny testy i na různých prohlížečích třeba. A takovýhle věci. A potom tohle všechno, to je možná asi nejhorší, tohle všechno prostě nějak tak jako nastavit, aby to fungovalo dohromady jako celek. A ve chvíli, kdy tohle máte, tak je to strašně jednoduchý. Jo. Já si myslím, že ve chvíli, kdy je to takovýhle prostředí nastavený, tak to je jednoduchý, jak kdokoliv to může dělat. Prostě je jednoduchý potom psát testy. Ale problém je, že tohle to vyžaduje nějak jako i třeba zkušenosti. Ve chvíli, kdy to dělá člověk podruhý, jak už to je jednoduchý, ale... No a proč o tomhle mluvím? Protože my máme něco, čemu říkáme Angular Seed, což je takový skeleton, vlastně takový prázdný projekt, který si stáhnete a můžete začít psát kód a testy, nemusíte se o nic starat. Jo, jsou tam všechny knihovny, které vy potřebujete na spouštění testů, skripty, na to, aby se vám to pouštělo třeba při uložení v Eclipsu nebo co budete používat. A to si myslím, že je strašně super pro začátek, protože potom, když už jako víte, že budete chtít, já chci používat jinou knihu, tak si to můžete nastavit jinak. Ale prostě pro ten začátek máte něco, co stáhnete a můžete rovnou psát kód a test. A to je potom strašně jednoduchý. No a druhá věc, která je potřeba pro psaní testů, je testovatelný kód, protože já si myslím, že testování není o psaní testů, ale spíš o tom psát ten kód, aby byl testovatelný. A to je samozřejmě něco, co za vás Angular rozhodně neudělá. To musíte psát vy, takový kód, ale pevně věřím, že tou architekturou a tím, když budete následovat takovou tu filozofii toho frameworku, tak vás to povede na to, že budete psát mnohem testovatelnější kód. A těch důvodů pro tohle je několik. Takovou první věcí je určitě data binding, což je to hlavní, co jste teďka viděli tady na té jednoduché aplikaci. To je to, že máte ten scope, který je pod nějakým pod tím domem, a ta synchronizace mezi tím probíhá automaticky. A jako ono je to hezký, že nemusíte psát ten kód, ale na to testování je na tom hlavně důležitý, že je to fakt oddělený. Jo, takže když bychom se podívali na ten soubor, na ta funkcionalita nebo to chování, který jsme definovali v tom souboru todo.js, tak to by bylo strašně jednoduché otestovat.
Že tam není žádná DOM manipulace, nic. To je jenom obyčejný javascriptový objekty, funkce, nic víc. To prostě je strašně jednoduchý otestovat. A rychlý hlavně. Jo, a to je to hlavní, o čem je data binding, podle mě. Že prostě je to striktně oddělení. To je taky celý, o čem jsou všechny tyhle návrhové vzory, jako MVC a MVVP a všechno tohle okolo. Jediný, o čem to furt je dokola, je separace prostě view a logic. To je celý. No, další věc je dependency injection. Já nevím, kdo... Víte, co to je dependency injection? Jo, kdo zná, nebo kdo používá dependency injection? Super. No, tak já to si myslím, že je třeba pro testování taky strašně moc důležitý. Protože vy potom píšete nějaký malý objekty nebo nějaký malý komponenty, které spolu komunikují a dohromady tvoří tu vaší aplikaci. No a dependency injection to za vás poskládá dohromady. Což je jako fajn, to je jaký hezký, ale to nejlepší na tom, že potom při tom testování vy tam můžete vložit jiný objekt. Jo? Takže když dám příklad, třeba budete mít kontroler, který bude komunikovat se serverem, tak on řekne, no já chci nějakou servisu, která umí tu komunikaci se serverem. Tak ji dostane jako parametr a používá ji. Takže v produkčním kódu, když to běží v produkci, tak tam probíhá komunikace se serverem. Ale když budete unit testovat ten kontroler, tak vy nepotřebujete testovat váš server, vy potřebujete otestovat ten kontroler. Takže během toho unit testování tam vložíte jinou verzi tohohle objektu, toho, co se stará o komunikaci se serverem, který bude předstírat, bude mít stejný API, takže ten kontroler vůbec nepozná, že mluví úplně k něčemu jinému. A namísto toho on bude umět, bude kontrolovat, jestli ty dotazy na server jsou ty, který mají být, a bude vracet nějaký data, na kterých vy můžete potom provádět další testy. Jo. No a další věc, která s tímhle dost souvisí, je něco, čemu říkáme mocks. Mocky, to jsou právě tyhle druhé verze objektů, který vy používáte při unit testování. Jo, tak my máme, Angular prostě má určitý servisy, jako třeba na tu komunikaci se serverem, nebo na asynchronní věci, jako když, já nevím, chcete něco, nevím, set timeout udělat a takovéhle věci. A všechny tyhle ty servisy, které jsou jako nákladný, které při unit testování by byly nákladní, jako komunikace se serverem je třeba nákladná, protože to prostě, když se bavíme o čase, který běží unit test, tak prostě je to strašně dlouho to trvá. Tak máme, jakoby v Angularu jsou pro všechny tyhle ty servisy jsou jiný verze, které mají stejný API a navíc mají API, který se vám bude hodit pro testování. Jo. No, nějaký dotazy k tomuhle? Já bych se zeptal na ty mocky. V Java světě, anebo jak to definuje třeba Foller, tak ten mock to je nějaký objekt, který mu se dá definovat chování a to se pak dá testovat. Ano. Jestli je to v tom Angularu taky takhle? Tak já myslím, já teď nevím přesně, ale myslím, že Foller taky používá ty výrazy jako mock, stub a dummy. Je to tak? No. Tak... Ten princip není úplně stejný jako v Javě mocky, jakože dopředu řeknete, očekávám tyhle ty volání a pak to asertujete. Většinou v JavaScriptu se používají věci, kterým se říká spy, takže to funguje tak, že vy tam hodíte nějaký objekt a potom na konci řeknete, bylo zavolané tohle takhle. Jo, takže to je jakoby obrácený, že to neříkáte dopředu. Jo, ale jinak ten princip je úplně stejný. Takže jo. A v JavaScriptu jako věci jako dummy object vlastně ani nepotřebujete, protože vy tam prostě pošlete jakýkoliv object, jo, jako tam to je jedno. Ještě nějaký dotazy? No, tak... Já myslím, že to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct. Celý ten projekt je open source, takže je na GitHubu, můžete se na to podívat. Je to Google Project a říkám, děkuju moc a
Budu rád, když se na to podíváte. Já věřím, že vám to pomůže k něčemu aspoň. Ano. Určitě. Nebo možná nám Láďa to řekne. To je hlavní organizátor a ví o tom nejvíc. No, teď tady máme ještě speciálního hosta. A to je Láďa Prskavec z Job.cz. A on vám něco řekne o tom, jaký mají zkušenosti s Angularem na Job.cz. Ale tak já ti dám tohle. Tak dobrý večer, já jsem Láďa Prskavec, pracuji v Jobs.cz, taky absolvent zdejší fakulty. A vám něco řeknu o tom, proč jsme třeba na Jobsech zvolili Angular a používáme ho docela aktivně. My jsme asi před rokem startovali nový projekt o vysokých školách zrovna, teda je to katalog vysokých škol. A ten jsme napsali právě nějaký jeho části právě i v tom Angularu. Dřív jsme měli vlastně všechno ve VUI dvojce a chtěli jsme to něčím nahradit, takže jsme postupně přešli k jQuery, který asi většina znáte, používáte jenom nějakou, používali jsme jeho část, jenom nějaký to DSL, takový ty modály, UI prvky a tak. No a když jsme právě chtěli tam napsat nějakou část, což už byla nějaká JavaScriptová aplikace, tak jsem říkal, to nebudeme psát v jQuery, to je hodně práce, samý listenery a spousta práce a chceme nějaký MVCčko, jako jsme zvyklí na serveru. Jo? A tak jsem tenkrát díky pipcodu objevil Backbone.js, který byl jeden z prvních těch MVC JavaScriptových frameworků a začal jsem to v tom implementovat. No a potom vlastně bylo Web Expo na podzim, kde měl Vojta vlastně přednášku o tom Angularu a já jsem na ní taky byl, říkám, jako to se mi líbí, tak to zkusím taky. A vlastně jsem přepsal potom tu část, co jsme měli v tom backbonu do toho Angularu a zjistil jsem, že ten kód je poloviční, jo. A přesvědčilo nás to o nějakých výhodách toho Angularu natolik, že vlastně jsme začali používat ten Angular na dalších projektech. Já vám potom ukážu nějaký ukázky, které můžete dneska naživo vidět. A začínali jsme na verzi 0.9, potom přišly verze 10.5, 10.6, až dneska už máte skoro finální 1.0. A všechny tyhle verze nám běží teď současně v produkci, bohužel. A časem to snad přepíšeme všechno do té jedničky, jak to tým kolem Vojty vydá. Oni furt ještě nejsou hotoví, furt zdržujou s vydáním a podobně. Ty důvody, vlastně, proč jsme to hlavně přepsali a začali ten Angular upřednostňovat, je, že ty projekty, které jsme jedna ku jedný přepsali, měly asi 50% velikost kvůli tomu backbonu. A s backbonem jsme ještě měli ten problém, že tam máte volnost v tom šablonovacím systému, můžete použít, co chcete. Ale zase je problém potom s některýma šablonovacími systémama, pokud používáte třeba XSL transformace, jako u nás, právě to navázat potom na tu templateu, což díky atributům v Angularu jde velmi dobře. Potom se nám líbila ta testovatelnost, takže se snažíme všechno psát testovatelný a taky se nám líbila, že kolem toho je docela slušná komunita a dobrá podpora i od vývojového týmu, takže co jsme měli problémy, tak jsme řešili vlastně přes grupu kolem Angularu přímo s něma a pomohli nám dost. Tak když byste si na webu dali jobs.cz/vš, tak tam ve vysokých školách vlastně máme nějaké drobnosti. Třeba, já to zkusím ukázat naživo. Tady máte třeba nějaký... nic nevidím.
tom druhém monitoru. Takže tady vidíte nějaký profil vysoké školy, tohle je zrovna FEL. A tady vlastně celý ten prvek, kde si můžete vybírat obory na FELu, tak je vlastně udělený v Angularu. Tady ten celý seznám s nějakým ty sekce rozbalování a podobně, tady když na to kliknu, se rozbalí a podobně, zase toto. Tak je to taková drobnost a to byla vlastně nějaká jedna z prvních věcí, kterou jsme v tom měli. Tady se hlavně využilo, že to podporuje nějakou historii v JavaScriptu, že můžete se vracet a podobně. A dobře se tady právě využije ty šablony. To funguje velmi dobře. Ale má to třeba nevýhodu, že pokud chcete, aby ta stránka byla indexovaná vyhledávačema, tak tam musíte do NoScript generovat prostě i ten content pro ten vyhledávač. Takže tady to mám taky. A dál jsme dělali, pokud znáte SCIO testy, co jsou, na co se hodíte třeba pro středoškoláky, na co se hodí na vysokou školu, tak případně potom různé varianty jsme dělali pro nějaký angličtinu, němčinu, matematiku, obecné předpoklady a podobně, tak vlastně celý ten test máme taky udělaný v tom Angularu a tam vidíte na tom obrázku, že vlastně máte nějaké testové otázky, vpravo máte nějaké shrnutí, vlastně stačí zatrhnout checkbox a zase se vám to podbarví vpravo. A výhoda je vlastně, že máme jednu templateu, máme jeden kontroler, který to řídí vlastně a máme nějakých 8 variant těch testů a všechno je to řízený těmi daty. Jo? My jako datastore používáme CouchDB, takže tam je všechno se ukládá do kauče a je to řízený vlastně těma datama, velmi jednoduchá implementace, opravdu jsme si mohli vyhrát s tím. No a poslední věc, máme nějaký zadávací formulář, který vypadá nějak takhle jednoduše, je to nějaký taby a tam se vlastně používají nějaký subformy a custom widgety, takhle to potom vypadá na tom webu. Výhoda zase právě toho Angularu je v tom, že můžete si definovat nějaký form, subform, validaci na úrovni toho tabu, na úrovni celého formuláře, vlastní custom widgety, které potom můžou být implementované třeba pomocí jQuery, nebo si je můžete naimplementovat, jak chcete, a ty widgety můžete reusovat napříč vašema aplikacema. Takže my to používáme, že máte vlastně zadávací formulář tady na webu pro každýho a potom máme nějakou backendovou aplikaci, kde se vlastně stejný widgety použijou, pokud to někdo přistupuje z firmy. A nějaký směr, který my v tom vidíme, je právě to, že vlastně nahradíme nějaký frontendy, který mám třeba v Javě. Pokud jste si někdo někdy vyplňoval CVčko na jobs.cz, tak to je javová aplikace a to právě třeba připravujeme, že se přepíše do toho Angularu, že bude backend zůstane v Javě a frontend vlastně z Javy přepíšeme do toho JavaScriptu. Že si myslíme, že to bude jednodušší, bude se to líp dělat a i pro ty uživatele to bude velký přínos. A to, o čem jsme chtěli mluvit nakonec, je, že v pátek pořádáme vlastně meetup v Hubu v Praze tady o 4 hodin a můžete se přihlásit na tom linku na srazi info a tam budeme dělat s Vojtou takový praktický vlastně s notebookama, aby kdokoliv mohl přijít a vyzkoušet si Angular naživo sám na sobě. Díky. Takže na závěr ještě... Asi to mluví. Tak na závěr ještě, jestli máte někdo nějaké dotazy, tak se prosím vás ptejte, jak teda Vojty, tak jeho kolegy. Máme ještě chvíli času, nebo jestli se chcete zdržet a diskutovat neformálně, obojí je možné. Dotazy nejsou. V případě, že nejsou dotazy, no tak tam je dotaz, tak prima, tak jeden se ozval. Ono to na začátku, jak se nezaznělo, ale jak je jakoby zamýšlený jakoby účel toho Angularu. Jo, tady se mluvilo o tom, že se dá třeba doplňovat tím jQuery a podobně. Jestli je to nějaký jakoby general
purpose framework, nebo jestli prostě řeší nějaké specifické věci. Kam jakoby směřuje, protože teď teda jsem pochopil, že v nějaký verzi 1.0 nebo těsně bude, a jaká jakoby roadmapa, na co vlastně jakoby cílí ten framework. Jo, kromě toho, jakože se v něm snadno vyvíjí. No primárně, nebo aplikace, které běží prostě v prohlížeči. To znamená to, kudy jde směrem, já nevím, aplikace typu Gmail, Google Docs, nevím, spoustu dalších. To, co běží prostě v prohlížeči a vlastně na serveru se dělá jenom data. Server je prostě data provider. Jo, ale tak, no, chybějící funkcionalita, já si nemyslím, že by mělo smysl psát jQuery znova, jako, protože jQuery je super, takže my jQuery používáme, to je celý. Jo, jakože jQuery je super na manipulaci s domem a tyhle věci. A to je přesně to, na co my jQuery používáme, nebo jako Angular, na co používá jQuery. A neimplementuje to znova samozřejmě, ale Angular je prostě něco jiného než jQuery, jo, jako Angular je vám pomůže mít držet nějakou strukturu té aplikace a věci jako data binding, dependency injection, to jsou věci, který, jako, o kterých je Angular. Takže to je jako myšlení tak, aby většina větších aplikací používá i jQuery. Dobrý, já bych se chtěl zeptat, jestli se nestalo, že byste byli v situaci, kdybyste měli jakoby model té aplikace, kde byly ty data té aplikace jako takový, a nebylo by to tak jednoduché to překonvertovat z toho modelu té aplikace do toho view, že byste mezi tím potřebovali ještě nějaký mezistát, něco jako je ten view model v tom model view model návrhovém vzoru. Mm-hmm. Jestli jste to nějakým způsobem řešili? No, ale tohle je přesně to, co se děje. Jako to, co je scope, tak to je prakticky, to je model view. Jo? Takže jako vedle toho ještě může být ten jako hardcore model, jako takový ty jo. Objekty. Jo, jasně. Přesně tak. A ty můžeš mít třeba, já nevím, dej mi tomu, že máš, já nevím, model třeba seznam nějakých uživatelů a můžou tam být nějaký vazby, nějaký vztahy. Tak tenhle model si můžeš nadefinovat stranou. To není definovaný jako přímo v tom scopeu, ale potom do toho scopeu dáš jakoby reference na konkrétní věci, které chceš mít v templatě. Takže ty můžeš mít ten model jako jeden zdroj pravdy prostě na jednom místě a potom v různý třeba scopy na to ukazují, na ten samý model. Jo, takže scope je prostě už to, co je připravený pro view. Scope je model view. Jo, já se asi ještě to zeptám v pátek. No, nebo klidně za chvíli, jako. Ahoj, já jsem se chtěl zeptat, jelikož Angular jsem se nedávno zkoušel, moc se mi líbí, ale před 14 dněma jsem zaregistroval něco o vzniku Meteor.js, který mi přijde, že jde zase o kousek dál jako než Angular. Že když vezmu, jako jak začínalo jQuery, Backbone, tak teď je Angular a další je Meteor a jako jestli třeba není jako už Angularu trošku jako chyba toho, že končí tam, kde končí, a jestli jako je vize nějakým jako jít směrem, jako je ten Meteor. To je super, že to znáš. Jo. Já věřím, že ne. Vzhledem k tomu, že to ještě furt takový jako na půdě Google, je to považený furt za experiment, takže myslím, že ještě ne. Meteor je super. Já upřímně se nemůžu jako bavit o tom úplně o detailech, protože já o tom jako nevím úplný detaily o tomhle. Ale vím, že se řeší, že by se dělal komponenta jakoby Angular, aby se dal použít Angular v Meteoru. Jako Meteor není rozhodně řeší něco jiného než Angular takhle. Takže jako teoreticky to bude fungovat dohromady. Ale nevím.
Prakticky to se teprve uvidí. To musí nejdřív někdo to vyzkoušet.